Místo, kde se dnes nachází Office Park Vlněna, bylo již od středověku ovlivňováno dvěma protékajícími náhony. Jednak to byl svratecký náhon, který sem přitékal od Starého Brna, a za druhé to byla říčka Ponávka. To zapříčinilo, že zde začaly vznikat nejrůznější provozy, které ke své výrobě potřebovaly vodu. Základem textilní výroby v tomto prostoru byla továrna na sukna Johana Bochnera, založená v roce 1828. Bochnerové celý areál vlastnili až do počátku 20. století, kdy v roce 1903 od Johanových dědiců kupuje továrnu Josef Šťastný. Jeho synové Ernst a Alfred potom se svým společníkem Paulem Neumarkem tady založili továrnu Neumark und Šťastný. Neumarkům a Šťastným továrna patřila až do začátku druhé světové války, kdy museli jako Židé opustit Československo před nastupujícím nacismem. Na továrnu byla uvalena nucená německá správa a ta byla znárodněna v roce 1945 na základě dekretu prezidenta republiky jako německý majetek. Původním majitelům už se nepodařilo továrnu získat zpět a v roce 1949 vznikl národní podnik Vlněna. Ten byl společně s Mosilanou po celou druhou polovinu 20. století největším výrobcem a také exportérem vlněného zboží do celého světa. Po roce 89 se ale Vlněna dostává do ekonomických problémů a v roce 1997 ukončuje definitivně svoji výrobu. Celý areál zůstává ležet ladem a nezadržitelně chátrá. I přes určité snahy jej postupně oživit, na něj nakonec byl vydán demoliční výměr. V roce 2007 celý areál kupuje firma CTP Invest, která zde buduje nový areál, který sobě ukrývá administrativní a společenské části. Celý areál byl realizován podle návrhu architektonického ateliéru Studio 8 a hlavními architekty byli Václav Hlaváček a Ben Hook. Prvním nájemníkem areálu byla v roce 2018 firma Avast. Dnes zde pracuje zhruba 3,5 tisíce lidí. Největšími nájemníky jsou firmy Infosys, RWS, Avast, Zebra Technologies nebo Oracle NetSuite. V roce 2021 bude dokončena certifikace všech budov BREEAM. Nejstarší budovou v areálu je tzv. Bochnerův palác, který byl postavený v letech 1864 až 1867 pro dědice Johana Bochnera, jeho syny Theodora a Edmunda. Palác byl postaven podle projektu brněnského architekta a stavitele Josefa Arnolda a jedná se o první neorenesanční stavbu v Brně. Bochnerové si svůj palác postavili v areálu továrny, což bylo v té době poměrně běžná praxe. Snažili se těmito paláci vlastně vyrovnat staré rodové šlechtě, což se jim podařilo v roce 1885, kdy byli povýšeni do šlechtického stavu s přídomkem von Stražisko, což byl jejich statek nedaleko Konice. Bochnerové v tomto paláci původně bydleli a skutečně se jednalo o reprezentační bydlení. Když se podíváme, máme tady krásné prostory, například z mramorového schodiště nebo místnosti bývalého piana Nobile v prvním patře, kde se zachovala původní štuková výzdoba stropů. Po odprodeji továrny na začátku 20. století rodině Šťastných se už palác nestal vlastně reprezentačním sídlem, ale bylo v něm zřízeno administrativní zázemí firmy. Ve 30. letech 20. století byl upravován, přestavován, dokonce se mluví i o tom, že by se na této přestavbě měl podílet brněnský architekt Ernst Wiesner. Po znárodnění v roce 1945 už vlastně v paláci nadále zůstalo pouze administrativní zázemí, bylo zde ředitelství firmy Vlněna, obou závodů, jak závodu 01, tak závodu 02. Po likvidaci firmy Vlněna v roce 1997 zůstal palác opuštěný a stejně jako zbytek továrny postupně chátral. Byl na něj vypsán demoliční výměr, stejně tak jako na zbytek areálu bývalé továrny, a měl být vlastně zbourán. Firma CTP Invest se ale rozhodla, že tuto krásnou budovu zachrání. Nemalým nákladem, téměř 70 milionů korun, ho nechala zrekonstruovat podle návrhu ateliéru Studio 8 a postupně mu byla vrácena jeho bývalá krása. Byly restaurovány veškeré umělecko-řemeslné prvky, bylo sem například vráceno původní litinové zábradlí nebo obnoveny štuky v místnostech piana Nobile v prvním patře. V současné době palác čeká na svoje nové nájemníky, kteří se sem postupně stěhují. Budovy bývalé továrny Vlněna byly z důvodu havarijního stavu postupně asanovány a na jejich místě vznikl nový administrativní areál.
Ten má rozlohu 65 000 metrů čtverečních a tvoří ho několik samostatně stojících budov okolo centrálního nádvoří. To současně tvoří komunikační osu mezi ulicemi Dornych, Přízova a Mlýnská. Jako jedna z prvních budov areálu byla v roce 2018 dokončena budova H, stojící na rohové parcele mezi ulicemi Dornych a Přízova. Jedná se o věžovou stavbu organických tvarů, která má působit jako vlajková loď celého areálu. Její fasáda je členěna pásovými okny. Na budovu H podél ulice Přízovy navazují budovy F a G. Jejich fasáda je pojata z režného cihlového zdiva, čímž odkazuje na typický prvek holandské architektury. Mezi budovami F a G je potom vjezd do podzemních garáží, které se rozkládají pod celou plochou vnitřního átria. Povrch átria je řešen jako komplexní zelená střecha s množstvím trávníků, květinových záhonů a nově zasazených vzrostlých stromů. Celkově ji tvoří 40 druhů trvalek, 15 druhů okrasných travin a 15 druhů cibulovin. Veškeré krajinářské úpravy byly provedeny podle návrhu holandského zahradního architekta Lodewika Baliona ve spolupráci se studiem Acht. O kvalitě celkového provedení svědčí třetí místo v soutěži Zelená střecha roku 2020 v kategorii Veřejná zelená střecha. Mimo těchto okrasných ploch se v areálu nachází také užitková zahrada přímo za Bochnerovým palácem. Pěstují se zde keře angreštu a rybízu, ale také rajčata, papriky nebo dýně. V budově C, která stojí uprostřed areálu, v současné době vzniká nové coworkingové centrum Klubko. Jeho název i logo má připomínat průmyslovou historii celého areálu a má být jakýmsi vlněným klubkem, v jehož centru vzniká prémiový coworkingový prostor na velmi prestižní adrese nedaleko centra města. Celý interiér je řešen na třech podlažích, z čehož to nejnižší je přístupné přímo z podzemních garáží. A centrem prostoru vede takové monumentální žluté schodiště, na kterém právě teď stojíme, které připomíná vlněnou nit odvíjející se z klubka. Klubko, které vzniklo podle návrhu studia Acht ve spolupráci s firmou FOS Interiér, je nejen prostorem pro začínající podnikatele, ale také pro pořádání různých společenských akcí. Návštěvníci a jeho obyvatelé zde najdou prostor zařízený designovým nábytkem, osázený velkým množstvím zeleně, který v sobě ukrývá nejrůznější typy kanceláří, open spaceů, jednacích místností a tak podobně. Součástí klubka jsou také venkovní průběžné terasy v prvním patře nebo atrium osázené okrasnými buky. Jedná se o prémiový prostor pro startupy, freelancery nebo malé a střední podniky.